Musím teda říct, že to bylo pro mě neskutečné. No. Jako celkově jsem se hrozně uvolnila, poznala jsem nový lidi, zažila jsem několik stavů, které byly nádherný, prostě neskutečně krásný a odjíždím úplně plná energie. Pro mě je nejdůležitější vidět tu změnu, která probíhá jak u nás, tak vlastně u ostatních lidí a zažít si. Já bych jenom chtěla říct, že takovýhle kurz Kortač by měl být povinný, mělo by to být součástí základního vzdělání. Naučilo mě to vnímat svý tělo, pracovat se sebou, cítit, co potřebuju a jak je mi krásně. Bylo to velmi, velmi husté, výživné. Odnášam si hlboké zážitky a obrovské zblíženie so svojou ženou. Já bych chtěla predať odkaz pro všetky ženy a pro všetkých mužů, kteří se stále znova a znova stretávají so svojou bolesťou a so svojou drámou, že tuto, na tomto mieste majú možnosť pozrieť sa na to, prečo sa to deje a majú možnosť z tejto drámy a z tej bolesti vystúpiť a žiť v radosti a v šťastí. That was shown to me now in this seminar. My normal life is so small, so tiny in comparison to what can be experienced in life. Já jsem se cítila vyživeně a nádherně a zářivě, božsky. Ta energie, ta chuť tady bejt a pracovat na sobě, to mě bavilo. Je to klišé, ale je to transformační. No. Ale tenhle ten týden je tak intenzivní, že si neumím představit, kde jinde bych za týden mohla udělat se sebou tolik, abych prostě to tak strašně cítila. It was really life-changing. It was very intense, very strong for the self-development. Tady člověk vidí, jak strašně moc si táhneme prostě v tom životě od dětství, od prostě dospívání a jak se to tady prostě zhmotní v té mase, tak člověk vidí, kolik trápení, kolik všeho si člověk nese. A pak prostě tady projde 10 dní a najednou říká, to je fajn, už si to nenesu a je to super. Energie téhle skupiny dokáže vytáhnout věci z hloubky, o kterých jsme ani nevěděli, že tam jsou. A najednou jsou vidět. A je to těžký. Ale já už si uvědomuju, že i kdyby nevystoupili na povrch, tak by tam stejně byli. Já tím, že je vidím, tak mám možnost říct si, že to chci jinak a změnit to. Zjistil jsem o sobě věci, které jsem vůbec netušil, že v sobě mám. Tady byl úplně úžasný prostor, kde se s nima potkat a kde jim nepodlehnout. Tak to nejhlubší pro mě je to, že jsem se tady nějakým způsobem dokázala propojit s mužskou energií. Pro mě to bylo dost důležité, protože jsem cítila z mužů velký strach. A pro mě bylo strašně jako osvobozující si dopřát necítit z muže strach, ale cítit z něho bezpečí a ochranu. Člověk, když si nebrání sám sobě, tak má šanci tady opravdu zažít něco, co s ním výrazně pohne. Já jsem obavy z toho, že půjdu do své hloubky, do svého prožívání a že si vlastně dovolím něco, co jsem si nedovoloval celý svůj život. No, ale jsem rád, že jsem si to dovolil, takže určitě super. Obavy bolí. Reštudovala jsem celou stránku odpredu do zadu asi tak třikrát a rozhodnutí přišlo až potom a jsem za ně rada. Atmosféra byla tak skvěle udělaná, že prostě i člověk, který je normálně dost v hlavě, těžko se mu propojuje s tělem, tak to tady šlo samo. Já jsem to nazval léčbu šokem, kterou jsem potřeboval. A teď se tu myslím si, že ve většině fází cítím velice komfortně.
Já vlastně, když Matouš navrhl, že sem pojedeme, tak já jsem se úplně sevřela a ani náhodou, prostě nepojedu tam za magorama se objímat jako v batice a ani náhodou. Kdy to pominulo, vlastně už možná, když jsme přijeli a cítila jsem nebo viděla, že tady jsou lidi, které prostě potkáváte kolem sebe i v běžném životě a že jak ta jejich chuť jako se měnit a otvírat se, tak to je prostě úplně, že vás to úplně pohltí a jste tam s nima jako takhle. V podstatě bylo neuvěřitelné, když jsem přišla, bylo tu tolko lidí, nikoho z nich jsem nepoznala a po 10 dňoch odcházíme jako jeden kmen, jedna rodina. A Richard s Denisou dokážou udělat neuvěřitelně bezpečný prostředí, ve kterém se každý člověk dokáže uvolnit do toho, co potřebuje. Tak Denisa je v každém okamžiku úplně přítomná, autentická a dokáže reagovat na jakýkoliv dotaz. Když vlastně je člověk na sále, tak kdyby byl v kině a směje se a baví ho to. A já vlastně oceňuji na Richardovi to, jakým způsobem vlastně dokáže pracovat s těma tématama, s tím humorem, jak to dokáže chlapovi velice jednoduchým způsobem vysvětlit. Tady jsem mě poznala tak strašně citlivýho člověka, že mě dojímal občas a s Denisou se neuvěřitelně doplňujou. No a Denisa, když promluví, tak to je žena, to je nádhera. To je tak, jak to má být. My jsme vlastně před půl rokem navštívili retreat pro páry. Tady to tomu dalo až jako ten úplný kontext, kde jsme se opravdu i naučili pracovat s těmi těly. A něco, co mi dalo hodně velkou životní zkušenost a jsem rád, že jsem si ji zažil ve svých 35 letech. A kdybych si ji zažil dřív, tak možná mi to do života přineslo ještě větší kvalitu. Já když jsem sem jel, tak jsem měl velkou bolest. Jsem rok po rozchodu, kde jsem nechal děti, ženu. Tady jsem nabral tu sílu, tady jsem si to uvědomil, tady jsem dokázal odpustit té ženě, dokázal jsem odpustit sobě. Neuvěřitelná síla, intenzita a nepoznané zážitky. To se nedá moc popsat. No, bylo to skvělý. A cítím se prostě mnohem víc sama sebou. Ve finále ten pocit je úžasný, jako se kterým blížíme. Já jsem se před časem rozhodla, že svůj život budu žít úplně a plně, a proto jsem tady. Beru to jako svůj životní směr a svoji životní cestu do budoucna. Děkuju. Doporučuji všem, kdo se cítí v životě ztracený. No, odporučám to každému chlapovi, který je tak trošku nejistý sám sebou, alebo je trošku taky stuhnutý, alebo je příliš prevalcovaný to svojou prácu a tou zodpovědností, kterou máme v sebe. Já si myslím, že to je dobrý pro kohokoliv, kdo má volání, že chce něco jinak, protože to je můj příběh. Takhle ve dvou to bylo ohromně silný. Větší hloubka v propojení, napojení se jeden na druhýho. Prožít si to všechno se svojí partnerkou. Být u toho spolu od začátku do konce, ze všem, co k tomu patří. Vďaka tým různým masážám a dotykom a všetkým tým cvičeniam jsme získali oveľa väčšiu blízkosť a otvorenosť, vzájemnou otvorenosť, hlavne na mojej strane. Jo, bylo to silný, no. Takhle v páru. Já jsem došel naplnění díky za zámštěstí svojí ženy.